Čau. Vítejte u nového videa, dneska Máš jsme tady velkou zase... hlavu. Čau lidi. Dneska jsme tady zase z florbalu. Opět brankář. A opět velké utrpení pro moje nohy, ruce a pro moji hlavu. No, naštěstí to tady nový rukavice, takže to je docela good. A mimochodem YouTube kanál se jmenuje Danda Butter. Asi náhodě. Vidíte na čapali. Toho lidi napíte. Je to obrovský hnus, je to od 15. Vlastně můžeme. Asi vás jsem po. Na chvíli. Ano, dokud vás dám neukradne. Máš velkou hlavu v tom. Chlastá vole Crazy Wolfa do prdele. Dobrý, dělej, já už to nějaký musím jít. Tlustej, kámo, vypadá jak tlusťák. Ukaž, běž, já chci. Říkám, tak ty jsi mega tlustej. Však ty jsi ani skoro ne... Co to bylo? Na... Ne? Jo. Jo, a tady je náš pod sem. Nevadí, že bude chvilku. Potom pod sem. Tady je náš... Tady je hráč číslo 1. No. Jo, číslo 1. Jo. A další dobrý hráči a... Trickshotter. Tam tomu hubenýmu říkáme trickshotter, protože s tím klíčkem mluví jak dobrý věc. Já mu říkám tyčka. Tady je 2 a tam je 3. A tady je 4. A tady je 28. Máme míček. Na rozsečku a pak nahoru. Ukáž ty rukavice. Když ty nechytáš. Co? Proč nechytáš? Měl jsem problém. On chytá. Minul si na pěkně. Příští pondělí už zase budu já. Jo, budu. Možná. Tady ty rukavice jsou mi strašně velké, takže asi jdu vyměnit. Si na to vem ty další, ne? To si nevezmeš tyhle a na toto tamty. Možná to blbě pak hrát s tím. Ani ne. Nemůžeš tam mít tak blízko. Nevím, máš velkou hlavu. Čau. Dobrý den. Co? Jo, bude. Ale bude to dobrá hra, jo. Nevím, kde to bude. Pošlete to někam. Se pošlete někam. Tohle byste, jo, tak jako... Ale dobrý kamarád, jako... Tady. Ale bojí mě z toho ruka. On je špekatej.
Čo? To on, co? Doleztí. Jak bylo? No natoč si ho, vole. Aj toho. Aj toho. Aj toho. Mám tě na kameře. Mám velký tělo a malou hlavu. Jedno. Dneska nepískej, to je mě. Dneska ne. Ne, dneska jako na naší straně ne. Na jejich klidně, to mi nevadí. Vím, ten telefon je celý křivej. To je zase nějaký pořádný, to celé zase. To je zavěstý, Jako já mám kameru, jo, ale nějak mi přestala fungovat. Takže si budu objednávat novou. A to má s kemou. Co? Ty jsi měl za kemou oči prostě jenom nepachá. No, ne, ona mi spadla, víš jak, když jsem natáčel a záznamy jsou v prdeli. Co je, jsem nějakou interní vanny, čo je jak jsem měl SDčku. Takže já půjdu do datardu, tam si koupím novou a... Ty jsi koupil za kemu kámo, to mi nejsou úplně jako levná záležitost. Ne, tak jako, když si našetřím, tak mám na novou kameru potom. Nějakou, co? Čekej. Já jsem línej to otáčet tam. Juj, to má červený. Jak to má červený, kámo? Máš velkou hlavu. Já vím. A tam ty dva mají taky velkou hlavu. Aspoň se mi do toho víc vejde, kámo. Máš tlustou válku. Chceš mi vaši foťáku? Máš jí tlustou.
Já nevím, kam mám to otáčet ten telefon nejblíž. Já když ho otočím doprava, tak zase doleva. A když ho otočím doleva, tak zase doprava. No, už je to tady zase. Zase on. Zase bylo, ty vole. Jo no.